Pak si v březnu 1939 zachránili životy, když s kufříkem v ruce odjeli posledním vlakem a válku přežili v Americe. Po ní se vrátili a když s podobným strachem utíkali po třetí, koncem srpna 1968, vrátili se znovu. Já si myslím, že Evropa se musí snažit dostat migraci pod kontrolu. Že musí vzniknout pravidla. Když budeme ty pravidla utvářet a prosazovat, tak musíme používat jak srdce, tak mozek. Jestli má teď vznikat nějaká diskuze o těch pravidlech, tak ta diskuze se nedá vést v rozdělené společnosti. Z nás nedokáže říct, co bude následovat. Ale myslím si, že hlavní je nepanikařit. Je tedy součástí našich dějin i jakási tolerance, jakási solidarita, jakási pomoc s lidmi, kteří tu pomoc aktuálně potřebují. Lidi, kteří utíkají před válkou, lidi, kteří utíkají před konflikty, které jsme velmi často způsobili, nebo na jejich způsobení jsme se spolu podíleli, jako země přináležící k západu. Máme tedy určitou povinnost k tomu, abychom se pokoušeli nejenom pomáhat, ale řešit příčiny těch migrací. Což Zeman proto není prezidentem slabých, ale je to prezidentem slabochů. Přiznejme si, že jako jedinec nikdo z nás se na stát neubrání. A nespoléhněme na vládní moc, která neplní vůli lidu. Je rozdíl, když se nás sejde milion jednotlivců, anebo když se nás sejde tisíce organizovaných ze všech okresů naše na duši smíčené jednotlivce. Obsahuje ještě takové jiné aktéry. Muslimové říkají ansarové. Ti ansar, doslova pomáhači, byli naivní nevěřící, jsou to ta pojařená sluníčka, jsou kolaboranti. Ještě mnohem potřebnější je, že kromě pojařených uberňáků patří k ansarům i dnešní evropské a české vládní špičky. Ani já, ani nikdo tady z tribuny není žádný spasitel a superman. A bez vás nedokážeme vůbec nic. Teď je čas se opravdu do veřejného dění zapojit. Nestydět se za své názory. Veřejně hlásat. Dámy a pánové, když budeme stát při sobě a budeme si, tak říkají, skryt záda, tak to vyhrajeme. Nikdy se nevzdáme!